Tohle to, co vidíte, tak to je robotní holka Matilda, respektive teď vidíte její hrudník. A tuhle tu robotní holku Matildu stvořil jeden tatínek robotik, aby svýmu synkovi udělal hračku na hraní. Ta Matilda měla úplně původně chodit u nich doma po obýváku, měla přes USBčko být napojená do počítače a měla pomoct tomu synkovi se učit. A pak je napad takový šílený nápad, že tuhle tu robotní holku Matildu posadili v dětský autosedačce na silnici a poslali jí stopem k nám do Muzea rekordů. Tahle ta robotní holka Matilda, kterou Matouš teď drží v náručí, za týden najezdila po České republice 1711 kilometrů. Bylo to v listopadu, takže v dešti, částečně v mraze. A potom, tohle je záběr už z Pelhřimova, kdy nám ty poslední jezdci přivezli co by stopařku do Muzea rekordů.